Dobrý den, přátelé. Včera jste v tuto dobu mohli poslouchat monitor, jenže včera bylo pondělí a dnes je úterý, takže dnes nebude monitor, ale to, co se do něj včera nevešlo. Hned na začátku dokončíme včera přerušený článek Jana Campbella Nichts wir mehr so wie früher. Druhý akt Vztah různých kultur Přestože ve Spenglerově díle téměř nikde nenajdete vědecký argument, což je způsobeno skutečností, že Spengler sám chápe racionalitu jako formu rozpadu, nelze a priori odmítat i dnes aktuální tézy. Ta popírá, že by mohlo dojít k výměně nebo vzájemnému odplodnění mezi různými kulturami a jejich integraci. Ty považoval za fikci. Filozof Anton Mirko Koktanek popisuje Spenglerovu představu o kulturách jako o monádách bez oken. I když nepopiratelně existují vztahy mezi kulturami, neměly by být zaměňovány se skutečnou emocionální výměnou. Velmi odlišná dispozice smyslu pro svět a chápání světa jednotlivce, etnicity, národa či spojenectví brání skutečné komunikaci. Zářným příkladem nech slouží skutečnost: ačkoliv buddhismus přišel z Indie do Číny a křesťanství z Orientu do západní Evropy, neznamenalo to, že lidé obou kultur rozuměli stejným slovům a formulím. To též platí pro náš vztah ke středověku i světu, který je podle Spenglera západu hluboce cizí. Tvrzení dokazuje i další skutečnost. Na počátku 16. století nedostatek mezikulturní empatie způsobil kulturní válku západních dobyvatelů proti mexické kultuře a její nesmyslné zničení. Již z toho mála uvedeného vyplývá, že politická mezikulturní akce se stává problematickou kvůli vzájemnému nedorozumění, to jest nedostatečné znalosti jiného kulturního jazyka, jeho archetypu se všemi vyplývajícími následky týkající se psychologie, kreativity, ale i řízení vnitřního a vnějšího stresu, abych jmenoval alespoň několik. Cituji. Člověk cizí kultury může být divákem a tedy popisným historikem minulosti, ale nikdy politikem to je s člověkem, který cítí, že budoucnost pracuje sama v sobě. Nemáli materiální moc jednat ve formě své vlastní kultury a přehlížet nebo řídit kulturu druhých, je tváří v tvář událostem bezmocný. Římané a řekové vždy považovali životní problémy své polis za cizí události, moderní Evropan se dívá všude skrze koncepty ústavy, parlamentu, Demokracie na cizí osudy, i když aplikace takových myšlenek na jiné kultury je směšná a zbytečná. Jinými slovy, a jak dokazuje historie, za prvé, buržoázní revoluce z roku 1789, ideály svobody, rovnosti, bratrství přinesly pouze vládu peněz. Za druhé, Kapitalismus podkopává strukturu společnosti a nakonec se obrací proti svým vlastním základům liberální ústavy. V důsledku toho vznikla například beztvará masa světových měst, nutná jako instrument ke skrocení bezmocné masy obyvatel sloužících vlastním záměru moci, to jest elit. Výsledkem je úpadek demokracie a začátek vlády demagogů a diktátorů, jehož jsme očitými svědky. Spengler považuje tento vývoj za nevyhnutelný, proto nedůvěřuje ideálům liberální demokracie a konstitučního státu. Protože souzním s jeho nedůvěrou k současnému uspořádání, vybral jsem pro příspěvek tři příklady. Za prvé, Hudební festival bregenské slavnosti. Za druhé, Oswald Spengler, který tvrdil, že první, podle jeho slov cezaristické fáze západní vysoké kultury, se bude odvíjet pod německou nadvládou a že porážka Německa ve dvou světových válkách tomuto přechodu zabránil. Za třetí, Itálie po odchodu drahého Mario Draghiho, jednoho z pěti hlavních aktérů italské tragédie. Matteo Salvini, Giuseppe Conte, Silvio Berlusconi, Giorgia Meloni. Posledně uvedené aktérce, 47-leté vůdkyni Fratelli Italia, jediné významné opoziční síly v Itálii z kořeny Duceho, tedy Benita Mussoliniho, s těsnými kontakty k americkým republikánům, je předpovídáno vítězství ve včera oznámených předčasných volbách. Co tím naznačuji? Italský fašistický vůdce Benito Mussolini byl podle Spenglerova životopisce Detlefa Felkena prototypem přicházejícího času. Podle germanistky Barbary Beslichové chtěl Spengler řídit césarismus směrem vedoucím k nacionalisticky instrumentalizovanému. A jako třetí příklad zmiňuji Spenglerovo vidění křesťanství jako velké, spíše náhodně vytvořené orientálně arabské sekty judaismu, která měla z počátku mnoho společného s perskými kulty, a stala se státním náboženstvím západní římsko-řecké kultury až prostřednictvím pseudomorfózy od Konstantina. Přitom byly východní nebo jižní části náboženství absorbovány do islámu. Co můžeme dnes vidět a sledovat? Za prvé, osvícenectví a racionalismus odcizili lidi od náboženství a pokusili se vychovat je ke zralosti a svobodě. S úpadkem myšlenky svobody je racionalismus diskreditován a vrací se hlad po metafyzice. Za druhé, pro Spenglera jsou duch a peníze ve vnitřním vztahu. Liší se v závislosti na tom, zda je ekonomickým subjektem osoba kultury nebo civilizace. Kulturní člověk obchoduje s pomocí peněz, člověk civilizace myslí v penězích. V důsledku toho představuje současné období civilizace čas finančních magnátů, spekulantů, obchodování s uměním a korupci. Za třetí, starověk znal vládu peněz v římských dobách, stejně jako západní modernita je znamení americké nadvlády a světové rezervní měny amerického dolaru. Starověcí lidé by však chápali peníze jako množství mincí, Současné západní monetární myšlení se odehrává faustovsky nekonečně s reálným dluhem. Symbolem tohoto myšlení je dvojí účetnictví, pojetí peněz jako dynamické veličiny s funkcí nástroje moci. Za čtvrté, faustovská technika vychází z moci, není dostatečně srozumitelná pouhými ekonomickými úvahami. Západní společnost technologie od gotického rolnictva až po moderní průmysl usiluje o nadvládu nad přírodou. Životní impuls nekonečná se zmocní pána stroje a nakonec z něj udělá svého otroka. Doporučuji seznámit se se Spenglerovým dílem z roku 1931 Česky, člověk a technika. Třetí akt – technologický rozvoj a nové technologie. Podporovatelé čtvrté průmyslové revoluce a podobných projektů by se mohli zamyslet nad následujícími tézemi Spenglera a na z nich vyplývající otázky nabídnout patřičné odpovědi nebo řešení. Za prvé, v kontextu ideologie pokroku je technologie považována za prostředek k dosažení cíle lidského štěstí, které symbolizuje nic nedělání, svoboda a příjemný způsob života. Člověk však není stvořen pro takové podmínky, protože by vedly k masovému vraždění a sebevraždám, kdyby byly realizovány jen částečně. Věčná kosmická záplava v procesu stávání se, tedy zrodu a rozkladu, pádu, tvoří metafyzické pozadí dějin ekonomie. Za druhé, Technologie není produktem, ale dynamickým procesem, který slouží válce. V neustále bojujícím životě vede přímá cesta od prapůvodní války raných zvířat k procesům moderních vynálezů a inženýrů a také od prapůvodní zbraně, mazanosti ke konstrukci stroje, s nímž se vede dnešní válka proti přírodě, příroda je přechytračena. Připomínám, že válkou Spengler v žádném případě nemyslel výlučně konkrétní použití zbraní, ale obecnou dispozici života k boji. Ta může být vyjádřena v mnoha formách. Vynalézavost, konkurence a tak dále. Nahrazení brutálního násilí duchovnějšími prostředky však neutlumí věčný boj o život, protože život i boj jsou totožné a porod je začátkem cesty ke smrti. Tento boj je životem ve smyslu níčeho jako boj od vůle k moci, krutý, neúprosný, boj bez milosti. Válka je stvořitel, hladničitelů všech velkých věcí. Tam je život pozvednut smrtí, často k oné neodolatelné síle, jejíž pouhá existence již znamená vítězství. Zde hlad probouzí onen ošklivý, zlý, zcela nemetafyzický druh strachu ze života, pod nímž se náhle hroutí vyšší svět forem kultury a začíná nahý boj o existenci lidských zvířat. Kdo z elit může formulovat lépe? Čtvrtý akt – hodnocení současného stavu. Ve své knize Spengler opatrně zmiňuje zřejmé otázky o budoucnosti, aby se Západ mohl prosadit proti novorozenému Rusku, alespoň přechodně potřebuje období cezarismu. To charakterizuje technokracie, imperialismus a socialismus. K říjnové revoluci, k níž došlo na konci práce a knihy, se vyjadřuje jen letmo. Za to ale předvídal jasně druhou světovou válku. Pozice meta dovoluje pohled na svět, Evropu a jednotlivé státy Evropské unie, který charakterizuje Tamás. Jedná se o dobu temnoty, setevačnosti a chaosu. Tamás představuje příčinu, že padající věci se navzájem zakrývají, má inhibiční a matoucí účinek a patří k nečistotě. Mnozí z nás vědí, že každá doba temna je nudná a neduchovní, protože světlo je vyloučeno z prostoru. Protikladem Tamás je satva stělesnění čistoty a rovnováhy. Proto je tento stav považován za nejvyšší strojice Tamas, Radža a Satva. Satva nabízí člověku pravdivost, moudrost a čistotu věci a je spojena se žlutou barvou. Odstraňuje temnotu a umožňuje poznání a vede k vykoupení. Nacházíme se ve stavu Tamas. V době bez lásky, jejímž protikladem je elitami a politicky korektními médii, nabízena nenávist ke všemu neamericko-evropskému. V době bez soucitu, protože podstata kapitalismu a imperialismu je založená na expanzi, rabování, maximální individuální svobodě, a potřebě prosadit se v boji v době nezdílení, protože predátoři jednají v kategoriích moci a vítězství. Vládne pícha a nenávist a i dnešní člověk má touhu vraždit. Proto Evropa jako součást euroatlantické civilizace umírá, trpí a bude ještě více trpět, než si plně uvědomí, že přechod ze stavu Tamas do stavu Satva není možný bez trasti, trpění a krve. Mezi Tamas a Satva se nachází předem zmíněná radža, tedy pohon, hnutí, nutkání. Bez díry ve středu se nemůže kolo točit. Zmíněná trojice tvoří celek různých sil a zdrojů, z níž pouze Satva představuje duchovní zdroj. Za tímto účelem byl asi před třemi tisíci lety Bhágáva Tampuráně napsán sankrstský verš, 12.8.46. Místem nebojácnosti a věčně existujícího satva a všechna jeho synonyma je přímá duchovní energie absolutna a vynožování a rozklad. Rádža vykořišťovatelská vášeň a tamas destruktivní nevědomost jsou pouze jeho nepřímé materiální energie, které existují pouze v tomto pomíjivém světě. Vysvětlení tohoto verše napsal asi před pěti lety Džíva Kosvámí ve své Bhakti Sandarbě a Nukheda 103 lomeno 38. V tomto verši je podoba a kvalita Boha popsána tak, že se nijak neliší od způsobu zdání dobra a ctnosti. Co je to za způsob zdání dobra a ctnosti? Je to čisté dobro a ctnost, protože je zde osvobozena od sebe menšího kontaktu s destruktivní nevědomostí, tamás, a vykořišťovatelskou váší, rajas. To je vnitřní síla Boha. Je naprosto čistá, protože nepřichází do styku s nejmenší částí pomíjivé hmoty. V naší době belgický historik a kulturní kritik David Engels v roce 2013 převzal Spenglerův kulturně morfologický přístup a na základě systematického srovnání 12 krizových ukazatelů postuloval fundamentální analogie mezi krizí Evropské unie na počátku 21. století a pádem pozdně římské republiky. Věřím, že někdo z elit v roli vůdce EU s ručením omezeným na omezenou dobu bude schopen si přečíst jedno či druhé během letních prázdnin a alespoň částečně pochopí to, o čem se krátce zmíním v závěru. Epilog USA se nacházejí nehledě na vše psané a vysílané v politicky korektních a nekorektních médií Poslední fázi vzestupu, kterému bude následovat neodvratný pád. EU je proto na čase vzdálit se od USA. Proč? Je tomu podobně jako dosluhující technologii, kterou je potřeba vyměnit včas, aby nedošlo k zastavení provozu a životu potřebné produkce. Současně je potřeba uvědomit si, že v kontextu historie lidstva a planety Spojené státy představují dítě na Prahu puberty, které současně udržuje rovnováhu sil ve světě. Americký národ se totiž začal formovat teprve v roce od 25. května 1607. To je krátká doba nic v kontextu probíhajících procesů ve světě na úrovni transformace lidstva jako organismu, států jako jeho orgánu a člověka jako jedné jeho části. Protože pořád ještě hodnotíme 20 až 25 let jako délku jedné generace, USA v pubertě mají cirka 10 až 15 let do svého pádu. Během dospívání a v mladickém věku se odstnou ve válce s Čínou. Tu prohrají, ale zůstanou ještě cirka 20 let hospodářskou velmocí s rizikem rozpadu a opětného sjednocení, než se vrátí domů a začnou se věnovat svým jižním sousedům. Proto ti by se měli mít na pozoru, rychle doučit se historii a nespoléhat na daleké spojence, ke kterým je dnes táhne nouze, již kvůli předem zmíněné nemožnosti kulturní integrace. Hodíli USA před svým pádem bombu na Rusko, nebo budou-li se chovat jako doposud nepotrestaná zvěř ve strachu, jako tomu bylo například ve Větnamu s Napalmem, v Jugoslávii s kazetovými bombami, nebo nekontrolovatelně přilévat benzín do ohně na Ukrajině a v Evropě zmizí z této planety bez možnosti transformovat se do nového stavu v novém prostředí. Ruská federace vzala na sebe roli protiváhy s funkcí změkčení následků studené války a jejího přechodu do horké, kterou byl a je schopen iniciovat stát v pubertě. Monopol Spojených států by bez pochyby vedl k ještě většímu chaosu ve světě, než ve kterém se dnes nacházíme. Již proto elity v EU a zbytku Evropy by měly prokazovat pokoru a ochotu k dialogu s Ruskem a uvědomit si, že historie každého státu má své bílé, černé a nepopsané stránky. Nikdy vědomě realizovaná pomoc nebo porozumění nezůstává bez odezvy a kompenzace. Historie je vždy tvrdá a měká pouze tehdy na krátkou dobu když lidstvo vstoupilo na vyšší úroveň rozvoje. Co se týče Ruska, neváhám prognostikovat, že již dnes vyhrálo. To přesto, že se na Ukrajině a jinde bude ještě dlouho bojovat, budou vést dlouhé diskuze o případných ziscích a ztrátách teritorií a Rusko se bude nacházet i s novým hospodářským modelem ve stagnaci. Rusko vyhrává a vyhraje i proto, že rozhodlo vypořádat se nikdy v jeho historii nevýdanou lží, pokrytectvím a nevyužitím svých přírodních zdrojů vlastními lidskými rezervami. Současné uzavírání se Ruska západnímu světu, kde se Rusko učilo, vyučilo a poučilo, započatá přestavba vojenského a výzkumného průmyslu a odchod pokryteckých elit a zrádců pomáhají zrodu nového myšlení v Rusku. Představitelná transformace zbytku Ukrajiny v délce jednoho desetiletí do nového formátu s pomocí vlastní velké intelektuální rezervy, kvalitního archetypu slovanské kultury a úpadku EU. V doprovodu rozpadu NATO v době dospívání USA s pravděpodobností hraničící s jistotou potvrdí Spenglerovu tézy. Ruské kultuře by měla patřit budoucnost v tomto tisíciletí. Doplňuji. Budoucnost s azijským systémem a nově kovanými pojmy euroazijská a čínská civilizace. Vydání Kishi z 15. července zveřejnilo prv prezidenta Si ze 27. května za zasedání Politbira, které diskutovalo o podpoře národního výzkumného projektu na sledování původu čínské civilizace. Klíčová role v uvedených civilizacích zaujímají Ruská federace a Čínská lidová republika. I proto nic nebude stejné jako dříve. Nyní se přesuneme do Kanady. Gunnar Alfredson, Den Kanady pod dohledem komunistického státu, tak jak udělal překlad zvědavec. V době před pandemí byl Den Kanady rozsáhlou slavností, která se konala ve federálním hlavním městě Otavě a na mnoha dalších místech po celé zemi. Obvykle oslavy v hlavním městě země 1. července zahrnují celý den akcí, včetně vojenských pochodů pěší gardy generálního guvernéra a královské kanadské jízdní policie. Snowbird, Letové přehlídky, nepřetržité hudební vystoupení na hlavním pódiu na parlamentním vrchu, milion lidí v červeno-bílém oblečení v ulicích, mávání vlajkami a ohňostroje. Kanaďané se také obvykle scházejí na grilování a večírky na zahradě. Letošní oficiální konání bylo jiné. Bylo patetickou, dystopickou ukázkou prázdné totalitní nicoty. Nová Kanada, které předsedá premiér Justin Trudeau, je globalistickou skořábkou, v níž jsou zejména bílí občané sledováni, zadržováni, očerňováni a drženi v zajetí zlovolného probuzeného režimu. Jeho komunistická strana se snaží ze všech sil vysát radost lidské existence jako vákuová bomba těsně před výbuchem. Pan Trudeau se na den Kanady v pévu plném sacharínových levicových řečí omluvil za existenci země. Kanada je silná díky své rozmanitosti. Nezáleží na tom, jakého jsme vyznání, kde jsme se narodili, jakou máme barvu pleti, jakým jazykem mluvíme nebo koho milujeme. Všichni jsme rovnoprávnými členy této skvělé země. Vím, že některým to historické křivdy naší země mohou stěžovat. Ale i když nemůžeme změnit historii, můžeme se snažit vybudovat lepší budoucnost. Vezměme si sami sebe, abychom našli nové způsoby, jak naplnit velký příslip Kanady. Keen Bext ve svém článku pro The Koutnered Signal srovnává smutné jednání pana Trudeaua na Den Kanady s oslavou státního svátku bývalého premiéra Stefana Harpera. Trudouv Den Kanady byl moderní parodií, zatímco v roce 2015 vláda Stefana Harpera vytáhla všechny trumfy, aby zajistila, že Den Kanady 2015 zůstane pro účastníky milou vzpomínkou. Ve Winnipegu se mezitím jedno historické místo ve městě rozhodlo zcela upustit od přezdívky Den Kanady ve prospěch obecného Nový den. Organizátoři uvedli, že nově pojímají Den Kanady jako nový den, který zahrnuje reflexy, inkluzi a zábavu pro všechny, kteří se chtějí sejít. I letos byla zřejmá nebývalá policejní přítomnost. Podle listu Otava Citizen bylo během oslav Dne Kanady v centru města zatčeno 12 osob a otavská policie podala 50 trestních oznámení. Zvýšená přítomnost policie během velkých oslav je pochopitelná. Letos to však bylo jinak, protože režim v Otavě se obával příjezdu Kanaďanů, kteří sympatizovali s řidiči kamionů z konvoje Svobody. Bezpečnostní opatření byla posílena. Zvýšená ostraha ze strany otavské policie začala 29. června a trvala do 3. července, kdy byly zapojeny pořádkové jednotky dopravní týmy, týmy rychlého nasazení a flotila odtahových vozů v očekávání velkých davů. Oficiální bojová atmosféra, kterou vytvořili otavský starosta Jim Watson a pan Trudeau, připomínala jejich autoritářskou, přehnanou reakci na protesty Freedom Convoy z letošní zimy. Vždyť oni očerňovali vlastenecké občany jako rasisty a homofoby, antidemokratické islamofoby a misogyní reakční radikály vystupující z oké společnosti. A pak je pomocí militarizované policie mlátili v ulicích. Premiér spolu s mainstreamovými médii, akademiky, antifou a dalších levicových pěšáků používají revidovaný komunistický žargon převzatý ze zaniklého sovětského svazu. Tomislav Sunič ve svém článku The Occidental Quarterly dále uvádí, že sovětská mluva byla kdysi každodenním menu komunistické propagandy ve východní Evropě, jejímž cílem bylo dehumanizovat, démonizovat a kriminalizovat politické odpůrce. Zpracování jazyka bylo jednoduché, spočívalo v převracení významu slov a redefinování politických pojmů. Pan Trudeau a jeho spojenci používají tuto taktiku proti kanadským symbolům. Kanadská červená vlajka byla oficiální vlajkou Kanady až do roku 1965, kdy byla nahrazena současnou verzí s javorovým listem. Vládní příručka označila původní kanadskou červenou vlajku za nenávistný symbol. Kanadská červená vlajka sloužila jako kanadská státní vlajka až do přijetí současné vlajky, kterou tvoří červený javorový list na bílém poli mezi dvěma červenými pruhy. V příručce spolu se soubojem nástrojů proti nenávisti, kterou pro federální vládu vypracovala kanadská síť proti nenávisti, je červený papor popsán takto. Kanadskou vlajku si až do roku 1965 přivlastňovali běloští supremacisté jako symbol své touhy vrátit se do doby, kdy byla Kanada bělejší předtím, než se multikulturalismus stal národní politikou a oslavovat kolonialismus. Oblíbili si skupiny jako Blood and Honor a Iron Guard, které ji vyvěšovali na shromáždění mladí běloští supremacisté ji hojně využívali ve své propagandě. I současný červený javorový list se dočkal podobného zpracování v mainstreamovém tisku. Sloupkař mainstreamového deníku Otava Citizen píše, že současná kanadská státní vlajka, neoficiálně známá jako javorový list, byla rovněž kooptována krajině pravicovými extremisty píše, že u některých lidí, kteří podporují Justina Trudeau, byli proti konvoji svobody, pohled na současnou státní vlajku pravděpodobně vyvolá zžíravý pocit, který přichází svědomím, že základní přesvědčení, které jsme vždy uznávali jako neodmyslitelné a kanadské, není tak univerzální. Tato takzvaná základní přesvědčení jsou radikalizovanou verzí liberalismu nebo kulturního marxismu. Současný režim, který vládne v Kanadě, pokračuje ve svém směřování k levicovému autoritářství. Pan Trudeau doufá, že přetehá historické kořeny lidu, zatímco ideologická levice často tvrdí, že když jsou neškodné kulturní symboly ovládané Bělochy neúprosně spojeny s národním socialismem a nadřazeností bílých, je užitečné ukázat, že levicová ideologie vede k extrémním formám zkaženosti a bezohlednosti. Extrémním příkladem konečného bodu takové trajektorie je proslula věznice Pitešti v komunisty ovládaném Rumunsku. Ve své recenzi knihy Dumitru Baku s názvem Antilidé – Převýchova studentů v rumunských věznicích William Sun poukazuje na to, že nacionalističtí studenti v Rumunsku byli v letech 1949 až 1951 cílem brutálních komunistických převýchovných experimentů. Hrůzné psychické mučení, kterému byli nacionalističtí studenti vystaveni ve věznici v Pitešti, zhrnuje autor. Studenti byli nuceni rozdrtit pod nohama vše, co jim bylo svaté. Boha, rodinu, přátele, lásku, manželku, kolegy, vzpomínky, ideologii, vše, co je spojovalo s minulostí, vše, co by jim mohlo ve vězení poskytnout vnitřní oporu. Kanada sice není na úrovni mučení politických disidentů, ale podobné příklady by měly sloužit jako varování, když se režimy zvehnou v radikální, rovnostářský, autoritářský režim. Občané se musí proti této trajektorii bránit. Dokonce i mediální osobnost Joe Rogan odsoudil Justina Trudeau jako diktátora a prohlásil, že Kanada je komunistická. V nedávné epizodě svého populárního podcastu pan Rogan odsoudil kanadského premiéra za brutální potlačení protestů kamionáků Freedom Convoy v zimě roku 2022. Není však vše ztraceno, protože stále existují miliony Kanaďanů, stejně jako naši američtí sousedé, kteří stále nadšeně slaví Den nezávislosti, kteří se brání neoliberálnímu kulturnímu a politickému kolosu. V průzkumu, který provedla agentura Ledger, byli respondenti dotazováni na různé otázky týkající se Dne Kanady, včetně toho, zda by měl být zrušen. Při odpovědi na otázku: Myslíte si, že vzhledem ke všem otázkám týkajícím se Kanady a její historie by bylo nejlepší letošní den Kanady zrušit? Si naprostá většina respondentů 77% přála jeho zachování. To je dobré znamení. Ať už se jedná o americké vlastence, kanadské řidiče kamionů a jejich spojence nebo farmáře v Nizozemsku je základní se postavit levicovému autoritářství a komunismu, převažující tendence našich nepřátelských elit v celém západním světě zavádět radikální rovnostářské ideologie, je třeba se bránit. Není nad to občas zabrousit na mainstream. Pak má člověk možnost se dozvědět, že v Ghaně se šíří virus Marburg a neexistuje na něj lék. Ghana potvrdila nákazu virem u dvou lidí. Světová zdravotnická organizace na místě vyhlásila epidemii nemoci. Na boji s nemocí doposud neexistuje žádná léčba ani vakcína. A můžou za to zaseti proklatí netopíři. Ani si to video nebudu pouštět, nep mi stačí ten krátký popisek. Dva lidi a epidemie jako řemen. A bude to nepochybně pravda, když se do toho zaháčkovala WHO. Ono je v té ghaně vůbec nějak moc smrtelných nemocí, čím pak se asi ghana někomu znelíbila, nebo že by tam někde byla nějaká legálně nelegální biologická laboratoř sloužící samozřejmě k bohulibým účelům. Například vývoj vakcíny proti viru Marburg. Šíří se fámy, že to naše ministerstvo zdravotnictví prostřednictvím agentury EMA předvídalo a nakoupilo minimálně 150 milionů nějakých vakcín. Sice nikdo neví, proti čemu jsou, možná proti slintavce, možná že proti kulhavce, ale možná také proti července prasat. Nejsou sice proti Marburgu, ale vědci z Big Pharma předpokládají, že když se to z 50% smíchá s pátou posilující dávkou proti koronaviru, tak si každý občan v této zemi bude moci ještě minimálně 15 krát člehnout. A pokud se trochu uskromníme, tak se budeme moci o ty dávky podělit i s Ukrajinci. A jdeme dál. Včerejší pokec 24. Tuhle ostudu si fakt za rámeček nedáme. Německo bude solidární, když to neovlivní německou ekonomiku a Němci budou mít vše potřebné. Jasné vzkázání, že my jim elektřinu dodat musíme, ale oni nám plyn ne. Fakt mám dost všech těch blbečků, co se spoléhají na frice. Moji milí naivní spoluobčané, jak se vám následující seznam líbí? Co vám říká pořekadlo košile bližší kabátu? Zbývá už jen Česká republika a Slovenská republika. Otloukánci, hlupáci, zaprodanci nebo všechno dohromady. Děje se nám jen to, co jsme těm nahoře dovolili. Tohle nám nikdo neodpáře a můžeme se čertit jak jen chceme. Polsko oznámilo, že se o plyn s nikým dělit nebude. Německo bude solidární, když to neovlivní německou ekonomiku a Němci budou mít vše potřebné. Španělsko nedá nikomu nic, Portugalsko nedá nikomu nic. Rakousko říká, pokud dojde na nejhorší scénář, musí upřednostnit Rakousko. Maďarsko je naprosto v klidu, protože Orbán řekl, že nedá nikomu ani kubík plynu. Itálie bere plyn z Afriky a dělit se nebude. Řecko bere plyn z Afriky a dělit se nebude. Holandsko říká, že přesun plynu do okolních států by se mohl zdržet o několik týdnů, možná měsíců. Francie říká, že se bez ruského plynu postupně obejdou a mají vlastní zdroje. Anglie říká, že se bez ruského plynu postupně obejdou a mají vlastní zdroje. Norsko říká, že se bez ruského plynu postupně obejdou a mají vlastní zdroje. Švédsko říká, že se bez ruského plynu postupně obejdou a mají vlastní zdroje. Finsko říká, že se bez ruského plynu postupně obejdou a mají vlastní zdroje. Švýcarsko je neutrální, bere ode všech a má všechno. Rumunsko máme kapacity i logistiku na příjem plynu z Arábie a Afriky. Bulharsko, máme kapacitu i logistiku na příjem plynu z Arábie a Afriky. Tak co máme z té slavné solidární EU? Promiňte, člověk má na jazyku říci hovno, ale není to pravda. To by znamenalo nic a tak to není. My na něj doplácíme a všichni z nás mají srandu. Proč taky ne, když teď zblízka vidí, co jsme byli schopni postavit do čela naší země? Premiéra Fialu který na sebe nechá štěkat v Evropském parlamentu jako malý spráskaný kluk. Vládu, která si musí platit tlumočníky, protože se neumí domluvit jedinou cizí řečí. Jak chce vyjednávat, když nikomu a ničemu nerozumí? Vždyť to byla jedna z podmínek. Umět se domluvit napřímo a netlachat přes tlumočníka. Jak mají mít nějakou autoritu, když vlastně neumí nic, na čem by mohli stavět jméno českého lidu? Tuhle ostudu si fakt za rámeček nedáme. Takhle se nechat vydojit a napálit, jako pubertáci se lidé vrhli jen po zboží, které pro nás dříve bylo nedostupné, a stalo se jen to, co jsme si vykoledovali. Jsme jako ta opice s prackou vláhvy a s pamlskem v ruce. Nic jí nedonutí tu pracku otevřít, i kdyby jí to mělo stát život a věřte či nevěřte, nám o život jde. Nikdo se nás nezastane, Nikdo nám nic nedá. Kdo má rozum, ví, kudy vede cesta, a měl by se po ní honem rychle vydat. Vždy si chtěli okolní státy rozebírat tu naši zem, a také se to hojně dělo. Teď budeme rádi, že nás někdo přichýlí k sobě, ohřeje a nakrmí. Stydím se za naše lidi, co nás sem svojí volbou dostali, a doufám, že všichni půjdou do krajských voleb a dají najevo, že takové strany nemají v politice co dělat a pak budeme mít šanci se s tím ještě jednou poprat. Přeji všem hodně síly, budete jí potřebovat. Podepsána Milena Douškova Josef Vohnout a Defens Čín čertu dobře, peklem se ti odmění. Zablokování dezinformačních webů bylo naprosto v pořádku. Nejednalo se ani trošičku o zásah veřejné moci do svobody slova. Příslušníci rozvědky se hezky usmáli, řekli výkonnému řediteli nic.cz, pěkně prosím. A tak vůbec o nic nešlo. Byla to jen taková přátelská, nezávazná rada otázkami, jak se pozná proputinovská propaganda, proč by měla být zakázaná a jak ji definují naše zákony a jak byly vybrány bych zákazu, se raději nikdo ani nezabýval. Jen takové přání mezi řečí to bylo. Argumentace soudu je naprosto úžasná. Stát dal doporučení, vlastně vyslovil přání, takže nikomu nijak nevyhrožoval a vše bylo naprosto dobrovolné. Asi stejně jako u očkování. Slovo dobrovolnost nějak dostalo trochu jiný význam, než ve kterém si ho pamatuju. Stejně jako svoboda slova, která se upevní zakazováním jiných názorů. Zřejmě bude nutné trochu poopravit významy slov a zbavit je jejich kontrarevolučního obsahu. V článku se tak nějak mimochodem zmiňují intenzivní konzultace s bezpečnostními složkami státu. Autora odkazovaného článku ani nenapadne otázka, co pak asi bylo obsahem zmíněných rozhovorů. Co pak novinář ten napíše, co se mu poručí, ale nezávislý soud? Ani ten se kapánek nezajímal, co bylo obsahem přátelské diskuze. Pracovníci rozvědky si jen tak přišli pokecat a vypít kávu. Když pustím svou představivost na procházku, tak zkusím postavit kulisy a nechám aktéry hrát v tom představením plném zájemného porozumění. Usměvavý rozvědčík zdrženlivě upije šálku a podotkne, jak moc se jeho srdce naplnilo radostí, že združení bude spolupracovat. Prý v politických diskuzích zaznívá názor, že domény jsou už nyní významnou tržní komoditou a regulovat by je měl stát, nikoli nějaké samozvané soukromé združení. Jak se potom s výkonným ředitelem združení zasmáli nad tím absurdním nápadem a mávli rukou nad takovými dezinformačními tlachy. Je to podobné, jako když se výběrčí výpalného Rošafně ptá pozdraví dětí majitele jen tak, aby řeč nestála. Mnohé napovídá, že združení jednalo bez zákonného podkladu a bez otálení. To jistě jen tak značení pro věc. Si to přečtěte jinde. Soudce v rozsudku také argumentoval, že blokování konkrétních webových stránek nejde proti svobodě slova ani právu na informace. Stejně to pustili na jiné koncovce, takže pohoda, o co jde? Vlastně se nic nestalo, hodný a dobrý stát jen poprosil výkonného ředitele. Ten dobrovolně a naprosto bez nátlaku řekl, ale jistě samozřejmě cokoliv chcete. Vše je krásné, růžové a zalité sluncem. Jen mě tak napadá, co kdybychom například zablokovali web Ministerstva spravedlnosti nebo web Městského soudu. Nebo co třeba takhle zablokovat server vlády za ty dezinformace o tečkách za očkováním? Však co? Můžou si to dát na jinou koncovku, ne? Soudní argumentace reprezentuje typický přístup státního zaměstnance, který nemá ani potuchy, jak se vydělávají peníze na volném trhu, ze kterého je placen. Že budování značky něco stojí a přechod na jinou doménu znamená ztrátu. Žijeme v zemi, kde pravdu a její objektivitu určují soudy a tak nemám ani náznak pochybností o správnosti argumentačního eskamotérství předsedy Senátu. Jak soud říká, neexistuje žádné právo na přístup k informacím z konkrétní webové stránky. Takže když to aplikuji na historii, kdy, pravda, webové stránky nebyly, tak vlastně komunisté nijak necenzurovali. Když budu parafrázovat výrok soudu, tak nebyl žádný nárok na informování z konkrétní štvavé vysílačky západní ideodiverzní centrály. Vychází mi z toho zvláštní závěr a rád bych si ho nechal politicky vysvětlit. Komunisté tedy necenzurovali informace, ale jen omezovali dezinformace, nebo jak se to přesně od sebe odlišuje. Nebo je to klasická ukázka situace, kdy dva dělají totéž, nemusí to být nutně totéž? Když komunisté nedovolili publikovat chartu 77, v čem se to lišilo od toho, že nedovolíme nesouhlasně naladěným lidem publikovat a ostatním si to přečíst? Když to vstáhnu do normalizačních dob, tak žádné právo na přečtení charty neexistuje. Klidně si mohli naladit hlas Ameriky a poslechnout si to tam, no ne? Tak jaká pak totalita nebo nesvoboda? Nebo když nacisté pálili knihy, tak nebylo žádné právo si je přečíst. Zájemci o přečtení přece mohli vyjet z Německa a knihu si koupit třeba ve Švýcarsku. Lid s tím souhlasí, takže je to v pořádku. Kdybyste přece jen měli nějaké pochybnosti o postupu, tak u článku je hned nalinkován odkaz s tím, že tři čtvrtiny Čechů si myslí, že šíření dezinformací ohrožuje bezpečnost Česka. Prostě, když to lid chce, co jen má demokratická vláda dělat? Nezbývá, než poslechnout vůli lidu a konat. Naši lidé tak nějak dobře ví, co si mají ve správný čas myslet. V tom máme už dlouholetý výcvik. Leč při pohledu na odkaz jsem trochu zapochyboval o pravověrnosti autora článku. Upoutávka má u sebe obrázek ruské vlajky se styčeným palcem. Nevím, jsou druzi novináři, zda nejste na tenkém ledě. Styčený palec znamená pochvalu, souhlas nebo nadšení danou věcí a na pozadí se vlní ruská vlajka. Není to náhodou pro putinovská propaganda mistrně ukrytá do politicky správně zaměřeného článku? Neodhalilo se tím pro ruské zaměření, Není čas zakázat server aktuálně. Přece jen pochvalné gesto a vlající ruská vlajka to by si lec kdo mohl špatně vysvětlit. Kde je tedy ukryto čertovo kopítko? Soudní rozhodnutí je jedna věc, ale pro združení z toho plyne takový jeden nepříjemný důsledek. Od státu dostalo jen prozbu, takže žádný příkaz. Zákon, prostě nic. Logický závěr je tedy na bílední. Provozovatelé žádný zákon neporušili, stát taky ne, tak kdo pak ho porušil? Vypnutí webů bylo projevem naprosté své vole organizace nic, nebo nik, bůh jak se to čte, které tak porušilo svá vlastní pravidla spolu s neužitím monopolního postavení, což mimochodem také tak nějak automaticky nastoluje otázku správnosti monopolního postavení nějakého samozvaného združení. Významně tak zasáhlo do práv provozovatelů domény a narušilo jejich služby. Takže nic nestojí v cestě žalobě o náhradu škody. Stát výkonnému řediteli jasně řekl, že to bylo jen a jen přání, proto jednal bez zákonného podkladu. Takže černý Petr zůstal v ruce združení, stát ho hodil přes palubu. V normálním právním státě by se Združení na náhradách nedoplatilo, ale v českých podmínkách si troufám i bez důkazu tvrdit, že součástí dohod se státem bylo i to, že soudy žaloby schodí. Protože jde o vyšší zájem. Už se docela těším na to absurdní zdůvodnění, že zákaz publikování není cenzura, vlastně to všechno bylo pro upevnění rozvinuté liberální demokracie nezbytné. Vláda připraví zákon. Podle zkušeností se to samozřejmě už nezastaví a cenzura bude zavedena naprosto oficiálně tak nevím, docela potřebuju pojadit, jsem z těch ideologických veletočů zmatený. Jak poznám tu hroznou dezinformaci? Holt nemám prst na tepu doby a bez správného proškolení to nechápu. Aha, nijak. O problém se postaráte plošným omezením. Jsem rád, že mě zbavíte toho hrozného břemene sám se rozhodovat a myslet. Sami za mne vytipujete ty správné weby, rozhodnete se naprosto objektivně a nezávisle. Vždyť lid si přeje vládu odborníků. Jestli COVID-19 něco u dobrých rad odborníkům ukázal, tak naprostý opak nulovou schopnost cokoliv předvídat, nulovou schopnost myšlení a naprostý nezájem přijmout odpovědnost navzdory vlivu na zásadní politická rozhodnutí. Jen si stačí vzpomenout na žvásty Flégra, Smejkala, Kupka, Hořejšího, Primuly a další spleády apokalyptiku. Když podobní odborníci budou rozhodovat o tom, co je a co není pravda, jak pak to asi dopadne? Budou se triumfovat v tom, kdo je radikálnější v návrzích zákazů, až zbydou pouze oficiální novináři, kteří budou bezduše opakovat propagandu. Vždycky mě na tom fascinuje přesvědčení dobroserů, že jejich pohled na to, co je dobro, je jediný správný a mají patent na rozum. Po každé, když tihle dobrosedeční soudruzi něco zkusí a začnou realizovat, vždy to končí totální společenskou katastrofou. Mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako vždycky. Diktatura se vyvíjí na začátku vždy tak, že rozdělí společnost na dvě skupiny očkovaní a neočkovaní, ruský nebo proevropský. Nic mezi. Buď si s námi, nebo proti nám. Logika je pořád stejná. Nepřestává mě udivovat, s jakou samozřejmostí tohle českou veřejnost nechával ho stejnou. Naopak začínám se potkávat se zuřivou touhou vaporizovat každého, kdo by se jen pokusil naznačit, že něco není v pořádku. Protože naznačovat, že něco není zcela dobře je jasný projev negativního myšlení. Správný občan se usmívá, konzumuje a starosti nechává v rukou profesionálů, kteří to vyřeší za něj. Jakýmsi pozoruhodným řízením osudu se nejvhodnějšími profesionály v oblasti objektivity informování veřejnosti ukázali být tajné služby. Ministerstvo vnitra. Které bude mít rozhodující pravomoc v cenzuře myšlenek? Ehm, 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 vlastně v nápravě chybného informování. Zcela nepochybně ani náznakem nebude svou moc zneužívat. Tento model se v historii výtečně osvědčil. Jsme v dobrých rukou, můžeme klidně spát. Otázkou zůstává, kde se následně probudíme. Vzpomínáte si na výrok Martina Luthera Kinga? Den, kdy vidíme pravdu a přestáváme mluvit, je den, kdy začneme umírat. Nehodí se právě teď a tady. Pomalu, ale jistě se blížíme k závěru. Tak si dejme nakonec něco, co by se při trošce bujné fantazie dalo nazvat nekorektním fétonem. Revoluce ve školství. Minister školství Vladimír Balaš ze Stanu by rád otevřel diskusi o tom, zda by žáci a studenti neměli vyučování začínat až od deváté hodiny raní. Reakce čelních představitelů Stanu byla vesměs pozitivní. Proti této myšlence se nestaví ani premiér Petr Fiala. Žáci jsou přehlcováni znalostmi, které ale pak neumí aplikovat, takže se možná omezí počet hodin. Rád bych škrtnul první hodinu. Při změně rámcových vzdělávacích programů k nějaké redukci učiva stejně musí dojít. A je prokázáno, že zejména u pubertálních dětí brzké vstávání narušuje biorytmus a že podávají mnohem lepší výkony, když chodí do školy až v 9 hodin. Mnoho z nich navíc dojíždí a musí vstávat o to časněji, řekl konkrétně minister v sobotním rozhovoru. Řeknu vám, jsou skvělí. Ukažte mi druhého takového, který má průšvihů nad hlavu, stojí pokek v žumpě a má takové nosné starosti. Politici přemýšlí, no je to vidět. Mají zvláštní dar, jak se vykecat ze všech průšvihů typu dozimetr a podobně, jak zabezpečit finanční situaci především svých rodin, protože asi už dlouho ukolit nevydeží a lid je za tento způsob vládnutí brzy požene svinským krokem. Ale doufám. Populistické keci a nic, co by prospělo občanům této země. Ovšem úsilí a nadšení, jak proměnit zemi kdysi poměrně vyspělou a postupně ji přivést na úroveň zemí rozvojových, to jim nechybí. V tom jsou dobří. Já naiva si původně myslel, že tu hodinu od 8 do 9 přesunou na odpoledne, ale ono ne, oni chtějí zrušit úplně. Ale špatně jsem četl, respektive špatně to pochopil. V tom článku je věta, že děti mají moc informací. Výuka by se proto měla zredukovat. Blbostí k ještě větší blbosti. Nahledněte do historie, páni vždycky potřebovali hloupé a negramotné poddané. Dle vývoje ve společnosti, která mílovými kroky spěje do žitě, by bylo nejlepší školu zrušit úplně, Protože proč by měly být ty chudinky děti vůbec něčím zatěžovány, když nová progresivní společnost potřebuje jen blbce, kteří budou chodit do montovny a budou si umět koupit kus chleba, aby nechcí hlady. Víc znát nemusí. A když budou hodní, tak jim bude nechán mobil s aplikacemi, aby věděli, kdy a kde se koná další koncert spojený s nadšenou podporou otrokářů omezit školní docházku, aby absolventi škol byli ještě pitomnější. Nabízí se otázka, co je na tom revolučního. Jak už jsem řekl, to ať tu školu už úplně zavřou a děcka si budou moci informace, ovšem pokud je budou vůbec chtít a budou mít možnost si někde nabít mobil, vyhledat na internetu. Tam jsou vždy ty životně důležité informace, jako například, kdo s kým, za kterým křovím a jaké měla kalhotky. Závěrečná vysvědčení a diplomy se budou posílat e-mailem podle požadavku konkrétního dítěte něco ve stylu plzeňských práv či Masarykovy univerzity. Maječek Bendů a Danuše Nerudová díky svým zkušenostem nepochybně rozpracují patřičné detaily. Tak počkejme, jak dlouho ještě tihle škůdci zemští vydrží u korita, aby mohli této zemi škodit. Ovšem je třeba si uvědomit, bylo pootevřeno další Overtonovo okno. Mám bujnou fantazii a tak jasně v barvách sitých vidím, že ten stanařský minister školství je zvíře, které dělá i a. A klidně si mě kritizujte. A jsme na konci dnešního pořadu jakési nadstavby, zvané Co se nevyšlo do včerejšího monitoru. Tak si honem udělejte kafe, pohodlně se usaďte, protože za chvíli tu bude Martin Koller a dá se, jako vždycky, očekávat skvělá jízda. Teď už se od mikrofonu ve studiu Kali chloučí Ivan Votava a ve čtvrtek zase, ovšem dáli bucha cenzor. Naschledanou!